Mama išla teraz na 2 dní preč a ona je smutná, že šla preč, tak teraz buď leží pri dverách a čaká, kým sa vráti, alebo sa chodí túliť. Počkej, mama nebo ten pes? Myslíš, že ti spadne do klína bez práce milión? Tak to hádej, kdo se kdo? Idiot! Nevíš, jak je to lehký být ten idiot? Čau, sledi, já vás vítám u další reakce. Dnešní reakce bude na trochu někoho slavnějšího a jsem tady s Nixmanem. Kdo by to byl čekal, že jo? Jo, každý úterý to je. Vůbec, jak se to může stát, že tady je furt ten Nixman. Rozhodně se podívejte na Nixmanu v stream, který je téměř každý den. Najdete ho na twitch.tv/Nixman s dvěma e. A my se dáme na dnešní reakci. Pokud jste fanoušci Hokyho a líbí se vám našeho ještě aktuální tvorba, tak se běžte podřezat a vypněte tady to video. Pravo nahoře je takový křížek, na to stačí kliknout, odklikněte tohle tady. Video. Tady. Budeme hejtit vašeho miláčka. Chtěli vždycky vidět, no. No to se je pak krát. No. Hej, tohle se je nejvíc prostě dětská tvorba prostě. Hockey ale... tady byl vždycky pro ty menší děti, ale prostě tohle já jsem myslel, že o toho tady je Jirka Král, ty vole. Ale i Král dělá víc major věci, jak tohle. Hej, já tam mám ještě chvilku. A začnu disovat Hockeyho. A Krále začnu chválit, ty vole. No, ty ve Krále oproti němu už úplně jinde. Jako... tohle už je fakt úplně jiný level tohle prostě. Tohle dětský jak svině prostě. Ještě si mohl to ucho čistit, vole, tak jsem narval ten krtáč. A pak to dá do držky. No a pak dá do držky. Wow, to dělám, no, každý den. Já taky, tohle taky. Mhm, tohle taky, no. Taky se jdu v kuchyni koupelně, vole, no. Ok, dobře, už mě to nebaví, tak se mě nachytal, no. Ale jo, jasně, jsem přece jenom tvůj odraz v zrcadle, že jo? A ty myslíš, že mě pořád baví opakovat jenom to, co děláš ty? Ne, nebaví, ale musím, protože to je moje práce, ty vole. Můžeme. Víš, co mě zajímalo, no. Co se mu honilo v hlavě, když si řekl, natočím tohle video. Víš co, teďka, dejme tomu, má trošku popularitu kvůli slze, no. Jezdí na koncerty, píčoviny, fudora v rádiu, když podle jsem mě... byl v práci, myslel jsem, že vypraskne hlava. Podle mě, on byl slavný předtím, než se začal se slzou, že jo? No. To byl slavný. Díky tomu proslavil i slzu, že? No, teď jo. Pak začal dělat tu slzu. A někdo ho někde musel mrdnout nějakým, vole, světlem, nebo nějaký osvětlovač, vole, řekl, já to už se dá poslouchat, vole, to světlo odjistil, vole. To není možný, protože, proč by zase začal točit na YouTube? A on říkal, že Hockey už je pryč, Hockey, pryč, Hockey už Hockey se mrtvý, nebude vracet. Přesně, Petr Lexa žije. A proč tamhle zatím je za, jako čára a Hockey? Teď Hockey je mrtvej, ne? Hockey už není, Hockey ne. Už se netočí, tak proč to je Hockey? Nebo takhle se chová Petr Lexa jako? Tak to jako... tak to bych ho nechtěl znát. Taky ne. To jako vlastně no. Dobrý, můžem dál. Koukáš, ty jsi snad myslel, že to je nějaký jako kouzlo zrcadel nebo co? Ne, není. Je to práce jako každá jiná. Vstávám na stejně s tebou, chodím spát na stejně s tebou, nikdy teda během nemám volno, ale jenom málo kdy, protože takovejhle metrouš, jako ty se jen tak nevidí. Ty bez toho zrcadla prostě nevydržíš, veď? Ty se musíš do něj pořád koukat, pořád se musíš upravovat. Metrouš myslel jako metrosexuál nebo? Když třeba nemáš blízko sebe zrcadlo, tak využiješ telefon, viď? Nebo výlohu, nebo třeba okno, cokoliv, jen aby si upravil ty svoje splihlý vlásky, viď? Ty svoje splihlý vlásky. To je prostě, chápeš, prostě. No proto mám čepice, abych to nemusel dělat. Nebo ty svoje beďary. Jo, ten jich tam má, kámo. Vidíš ty beďary. Celou držku, ty vole. Hej. A já mám asi 3 teďka, no. Nic nebrání, měj si tu krásně a šéfovi vyřídím, ať ti najde nějakýho jinýho krásného dvojníka. Měj se krásně. Čus. A tady nechám ty nožky, kdybys měl větší odvahu než já. No to ještě přijde určitě. To jsou takový ty dětský prostředí, prostě úplně jo, že... tam takhle všude kouká. To je tak trapný, ty vole. Že... já říkám, že reakce jsou nějaký výborný dílo, ale přesně pro tohle vznikly reakční kanály, kvůli píčovinám. Kvůli takovýhle hovnám. Prostě kvůli takovýhle sračkám lidi si řekli, natočím na to reakci a pak se to každý chytne, to je jasný. Přesně, to... kdyby nebyly hovna, nemáme na co reagovat. No, to je to tež prostě, proč točíme reakce na děti. Protože to jsou hovna. Zaprý jsou to hovna. Ty děti nemají na YouTube co dělat. A jsou to, z toho dobrý views, jako? Nic je nejhorší, že tady to není děcko. Ten se jenom chová jak děcko. Jemu to je to horší. No, že on už by měl mít nějaký rozum a ne za sebe dělat totálního čuráka.
Na láso to baví, no. Asi jo. Nemůžeme. Se svým snem, vole, dělejte, co vás baví, ale nikdy nedělejte za sebe většího čuráka než hogy. Nix one proofs. Asus samozřejmě. To je pěkný mobil, jako to musím říct, že to je dobrý. To je tak dětský. Ale tam je vidět v tom kohoutku, všimla si toho, tam je vidět v tom kohoutku. No. Tomu nevyšlo trošku. To v kohoutku najednou vidět je, vole. Je kouzno. Sorry, bráško, ale pro něj nic lepšího nesehnali, tak se asi budeš muset zvyknout. Ne. Ne. Ještě ne. O čem bylo to video, jo? Já teda zkusím na tím tak zapřemýšlet a shrnout to do pár vět. To video bylo o tom. O hovně, na tebo. Co je nejhorší, že to vypadá jako, že jeho někdo natáčel. Že k tomu se víš, jak ten týpek se musel tvářit. Toho typ, ty ven. Ale i to je jeho první, to druhý video, prostě. Mě je líto toho člověka, co ho natáčí. Já pocit, to byl ten druhý zase, já taky to skytal světlem, vole. Dost možný, no. Zase, až ten ono. Zvuk tam. Ty musíš z toho zvuku tam, jak se otočil, jak otočil. Jo, no, no. Teď znova, vole. No. Wow. Běžně se mi válí nůž u postele. Vezme si pantofky. To jako, vole. my točíme reakce, takže my spíme s nůžkama nebo s nožou. S nožou u postele, jo, ale. S nožou spíme v posteli. Ale jakože by. Ona se jmenuje Joža, Noža, ta velká. Ní spíme v posteli, oba, co? Wow, to bylo nečekaný. Když to nožem vezme, když to noža vezme botu, no. Ha. Vůbec není dětský, vůbec. A to ten dětský. Cítíš ten cringe tam trošku? Trošku. Jopičku. To je víc cringe, vole, než naše cringe videa, vole. Myslíš jako třeba ty, jo. Co si pouštěl na streamu? Jo, myslím třeba ty, když jsme dělali nostalgickou chvilku. Jsem jak musel se cítit prostě na píču, ten člověk, co to fakt prostě natáčel. Že bys ho umlátil. To ano. Gumovou botou. Gumovou botou, no. To musí bolet. Family friendly content. Jo, teď točíme pro malý děcka, tak tam zbijem typka na videu. Skonáli. Mami. Ty máš nusnou mámu, kámo. To je tak skurveně trapný. Já nevím, vole. Jak ho tohle napadlo? Musíme říct jednu věc. Že se umí malovat líp než dnešní holky. Ale vypadá hůř. Vypadá hůř. Vyplej PS, kontroler. Vyplej kontroler. CS-ko. Vzadu, vole, no. Že CS-ko je na tohle sto. CS-ko je na PS-ko nebo. Víš, co mě zajímalo, když je to teda jeho máma. Mm-hmm. Myslíš, že by jí ze zádu nepoznal? Ty bys nepoznal svou mámu, kdybys jí viděl ze zádu. Ne, teď to nejde poznat. To nejde poznat. On to určitě nemohl poznat, v žádném případě. Fakt ne, to nešlo. Ale to je přece sketch, to prostě jo, nejde o realitu. To jde o tu zábavu. Tak mi řekni, tady v těch 257 minutách mi najdi zábavu. Já vím o jedný zábavě v tom videu. Přesně začíná na 257. Tam začíná ta zábava z tohohle videa. Jo, jdeme si zase zahrát CS-ko bez zaplýho kontroleru. A na PlayStationu. A na PlayStationu, ano. Pojď, dej mu ten headshot s tím AVPčkem. Oh wait, ty vlastně máš vyplay kontroler. Mě bolí celý tělo, ty vole, to bylo docela rychlý. Vždycky se to dostane třeba do ruky, vole, teď to mám i v zádech, ty kokot.
nasral si do držky, Hogi má být mrtvej, právě tady natočil dvě skurvený trapný videa. A říkal, že bude strašně točit na ten, tak kdy tam... Tady to se dá jako ještě, jo. Kdy tam natočil poslední tři týdny. Já si tři týdny vymyslel tady ty ovna. A když se podíváte na tohle z toho, tak kromě toho je typa úplně hrozně to kreslení s malým P a malým L. Asi ho nenaučili, že se na začátek jména a příjmení dává velký písmeno. Já se momentálně nacházím v Bruselu na letišti. No, tady to vypadá jako, že je to normální člověk a pak tomu přesně. Pustíš video, vole, kde týpek si namaluje, vole, zuby, tohle, aby ho měl rozbitej, vole, šilhá tam a dělá si strašnou srandu. No, tady to vypadá... A tohle je prostě v pohodě, víš co, záběry. Záběry a dobrý. I to, o čem mluví, se na to dá prostě koukat a pak vidíš tamto, ty vole. I ten edit prostě dobrý, ale jestli to dělal on teda, asi jo, nemá tady nikoho. No a pak se podívej, co to. A pak prostě, vole, tam dáš Hogiho. A co to kurva je? Tady je třeba 80 000 zhlédnutí jenom kvůli tomu, že na to koukají lidi, kterým je nad 15. A pak se podíváš na to video, kde Hogie je tam třeba 400 000, protože to jsou 12-letý potratí. Protože jsou pod 15, vole. Jak moje to je pod 15 a vole, dělají si prdel z toho, to já nechápu, ukažte mi člověka, který se u toho reálně smál. Mě by to fakt zajímalo, jestli fakt někdo takovej byl. Počkej, jaký to má hodnocení? To je to nejhorší, že to je totální sračka, ale lajky a vůči dislajkům vůbec. Hej, fakt, jak to je to možný? Ode mě big up. Reakce se teďka mění, podíváme se na to, kdo mu tam napsal vysmátý smajlíky a tady ty všechny mrtky, my to možná natáhneme na těch 10 minut. 18. Jo, aha, to je Minecraft, ne? Nebo ne? Jak se proslavit na YouTube, začni točit? Minecraft nebo reakce? Tady máme člověka, který se zasmál údajně u Hogiho videa, jo? Nevím, jestli to byl teda nějaký plán, aby všichni na něj klikli, aby se podělali, jaký dement se tomu fakt zasmál a jestli si myslel, tím získal odběratele, jako nevím, ale když se podíváme, tak vidíme Minecraft, trolíme, prank, datel, dobrý, reakce, ku podivu. On dělá všechno. To je horší než já, ty vole. Přežije autobus sjezd z Mount. To fakt nukleární bomba v Minecraftu. Dáme si jeho nejvíc sledovaný video, což je ku podivu 2 týdny starý, jo? A je z Minecraftu. Oh, to by to byl jenom čekal. Jsi to nový, budu moc rád, když se přihlásíš k odběru a aktivuješ si zvoneček, aby si nepřišel ani o jedno nové video. Hej, ale on... On nezní na děcko. On nezní na děcko, co mu na tom přišlo vtipnýho? Oh shit. Rychle zavři dveře. Ne. Jsem vevnitř. Jsem vevnitř. Kámo, ne. Ne, počkej, oh shit. Co tam bylo vtipný, jo? Jo, a jo, on má stejný vtip, jako stejný humor jako Hogi, no. To bude ono. Klidně zobrazí, co vyhraje svého největšího fanouška. A ten penis tady nafouklej. Jeden like, jedna chemoterapie pro Nixmana. Prosím. Kuky, dobré video, prosím, já mám taky YouTuber kanál. YouTuber kanál. YouTube je taky YouTuber. Odběr za odběr. Ty bohe. Víš, já bohužel nenatáčím, ale někdy já nechápu ani ty slova to. Tak jo, tohle je přesný člověk, co chce odběr a odběr, jo. Není tam nic slyšet. FPSka. To má tak 3, vole, 9. Jak jeho věk? Kokos.cz, Minecraft. Samozřejmě, na mobilu, jo. Ne. Jo, to je na mobilu. Je ta paky tverze. Dnešního videjka, je to Minecraft. Co to řek? Dej to tam, počkej, dej to zpátky. Čeho jim to hlas? Dnešního videjka, je to Minecraft. Minecraft? On to úplně zamlel, či poslouchejte. Dnešního videjka, je to Minecraft. Minecraft, vole. On to úplně zaklel, úplně, vole, nějak. Takže čau lidi, vítám vás dnešního videjka, je to Minecraft. Zase, on to udělal zase ten kokot. On neumí říct r, teď mi to došlo, tam je Minecraft. A on neumí říct on r. Minecraft, no. Minecraft. Mám smůlu. Máš smůlu, že ses narodil, máš smůlu. To my máme smůlu. Podívám se na to ten slovo, co říká, že natáčí a někdy bude, a najednou, že má taky YouTuber kanál. Ne, před 7 hodinama, ne. Co jsem měl knustnout. A mám knedlík v krku. Pak je tady druhý člověk, který napsal Hogimu, jsi super, jo.
Intro, 5 odběratelů, jo? Tak si dáme první na intro. Na každý intro jeden. Tak je to. Ty vole, to je vončo. Jo, stáhl jsem vole template na, do pozadí. Já to... Tenhle ten efekt, tady to, tak tohle se dá udělat tak, že do Adobe After Effects přidáš vole jenom tam je wave nebo něco. A ty tam přidáš. Epilepsie. Super. Super. To je jeho druhý účet, já tomu nevěřím. No jasně, to nemá nic, nemá nic vůbec. A tohle? Chybí starý hokej, prosím vrátit. Sketche jsou sice taky fajn. Je fajn, aha. Ale už to není ono. Prasi. Chtěl jsem dal palec dolů, nebo třeba jsem skurvený palec dolů, protože já bych mohl kliknout tvůj skurvený kanál a podívat se, co tam máš za videa, vole. Oh, White, já to udělal. White, what the fuck. To je nějaký zoofil skurvený. I believe, jo? Dobrý den, Ghosting tam byl. Tyjo, ten konec mě rozsekal, palec dolů. Dej to tam, co to je za mrtku. To je Hogio druhý kanál, prosím. Ty vole, dám si kanál. Bára 10 let. No ale to je úplně přesný. Humor level kouzelná školka. Palec no. Nahoru. Sinej prasátko, palec, ty vole. LPS, ty vahej, on točí LPS, víš co to je? Ne. Jo, sorry. Little Pet Shop, vole. Super video, grafika úžasná, si moc šikovný, moc ti to povedlo, jen tak dál, Péťo. Já jsem si jako nevšiml, že by tam Hogi měl jako někde ve videu grafiku, jo, ale asi jo, no. Je úžasná, ale. Málem jsem umřela smíchy, Adidas Live. Škoda, je fakt jo málem, ty píčo. Moje intro pro ty, kteří mě ještě neznají. Ahoj, já jsem Adidas Live Girl a natáčím různá biče. Mě to často zanormálně. Natáčím chalange. Bych tě tam napsala, ale challenge, ty vole, jako jo, ještě to čo, jako prostě. Jenom animato, animoto, triál, jo, to nevidíš vůbec. Triál, animoto. Doufám, že se vám budou videa líbit, ne? Zanech like, jestli se ti videjko líbilo, jestli. Co to je za slovo, jestli, do piči. To je Messi. Tak jo, pokud se fanoušci Hogio ještě nedali dislike, tak ho teďka máte možnost dát. My se sami asi pro tuhle challenge rozloučíme. Jo, challenge, to byl challenge. To řekl dobře. Protože dívat se na tyhle videa, to je fakt challenge. Challenge, já myslím, že jsme ji splnili. Na 1000%, ty vole. Rozhodně se podívejte na Nexu stream, followujte naše sociální sítě, jako je Facebook, Instagram a Snapchat. Rozhodně zapomeňte dát palec nahoru, čím víc palců nahoru, tím čas teď budou vycházet videa. Teď ještě my jsme vydávali úterý, čtvrtek a sobota. Když to dáme, tak to bude super, když ne, tak budou zase úterý a sobota. Bude to komplikovat škola samozřejmě. Takže když nevíde reakce, tak se samozřejmě omlouvám, ale protože škola to komplikuje. Takže pokud to prostě nesmíhnu vydat do úterní půlnoci, tak tu reakci nechám až do příští úterý, abych ji nevydával ve středu nebo tak. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Já se s váma loučím pro tohle video a zatím ahoj. Můžu taky. Jo? Jo. No, klasi. Vůbec jsem byl přebuzený vůbec. Ani trošku ne, my jsme vyjebaný.